Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Okay. Tohle je 13. nahrávka z mých cest po aztéckých ruinách v Mexiku. Chci se podívat na pyramidy tady v... Promiňte, jak vyslovujete jméno toho místa? Teotihuacán. Teotihuacán. Děkuji, děkuji. Je to tu neuvěřitelný. A jdeme dál. Takže, počkat. Jsem v malé vesničce Los Portales, pořád ve středním Mexiku, 60 kilometrů od místa poslední nahrávky. Podle mapy tady mají být další ruiny, ale jak vidíte, je to jen staré vlakové depo nebo tak něco. Ale i tak je to hustý. Co to bylo? Asi jsem trochu přetažený. Vypadá to, že je tu další patro. Co je to? Vypadá to jako nějaké hnízdo. Tohle je šílenost. Netuším, co to znamená. Páni, co to sakra je? Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je. Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Jsou tam příšery! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z. Kvé hadí bůh. Na jaře 2008 se v Mexico City vyskytla řada rituálních vražd. Protože mexická policie neměla tým na vyšetřování rituálních zločinů, obrátila se pro pomoc na společnost Enigma, která se specializuje na nezvyklé případy. Velitele Noela Conra a specialistku Elis Muniovou doplnila pro tento případ odbornice na okultní vědy, doktorka Nadia Santová. V posledních několika měsících zasáhla Mexico City vlna vražd, jejichž obětem někdo z těla vyříznul srdce. Místní úřady si myslí, že jde o rituály. A protože nemají jednotku na takové případy, obrátili se na nás. Ale neměli bychom vyloučit všechny ostatní možnosti. Může to být sériový vrah, nebo jde o černý obchod s lidskými orgány? Podívejte na ty obrázky. Pozice těl je úmyslná. To vypadá spíš na rituální či okultní zločin. Nevidím okolo těl žádnou krev. Museli je na místo přenést z místa činu. Jo, to si myslí i policie. Někdo se snaží zakrýt místo činu. Nadio, co říkáte na tohle? To vypadá na aztéckou číslovku 52. Co to znamená? Aztécký cyklus trvá 52 let. Vycházel z toho, že na konci každého cyklu by se vesmír zhroutil, kdyby bohové nebyli dost silní. A tak museli každých 52 let pořádat krvavé obřady. Myslím, že se buď někdo snaží vyvolat minulost, nebo rozjet nějaký nový kult. Musíme o těch obřadech zjistit víc a utnout to. Takže jaký je plán? Našel jsem si ve městě kamaráda, který nám pomůže. Týmu byl také k dispozici policejní informátor Santiago Vargas, drobný zlodějíček s vazbou na údajné členy kultu. Ale další vyšetřování zavedlo členy týmu daleko za běžné rituální vraždy v mexickém podsvětí do říše bohů a příšer. Toto jsou jejich záběry. Sledování podezřelých z vedení kultu 17 hodin 42 minut. Kde jsou ty lidi? Marso přijede.
Odposlouchávání jede. Jak se s těma týpkama znáš? Marsa zná každej. Je to tady mocný muž. Lucas Marso anebo El Marso. Bohatý obchodník s vazbou na kulty, konkrétně kult Santa Muerte, což je jakési kvazináboženství praktikované drogovými překupníky. Tamhle je. To je Marso. Kdo je ten druhej? To nevím. Zaplatili mi za práci, víc nevím. Ukaž mi to. Opatrně, je velmi cenná. Používali astéčtí kněží na vyříznutí srdce oběti. Ale proč potřebují zrovna tuhle konkrétní dýku? Musí jich mít spoustu. Nepotřebují ji. Chtějí ji. Tak jdeš na věc, kámo. Potřebuju tu dýku. Nepotřebuješ. Ne, řekni jim, že ji ještě nemáš a že se setkáte zítra. Já ti nevím, Konre. Je to nezbytný zlo. Musíme zjistit, kde se ty obřady odehrávají. Dobrý večer, pánové. Kde je ta dýka? Nemám ji tady, ale je v bezpečí. Všechno je v pořádku. On tu dýku nemá. Potřebuju víc času. Zahráváš si se mnou? Ne, pane, prosím, budu ji mít zítra. Zítra neexistuje. Ale já ji určitě přinesu. Budete ji mít zítra, slibuju. Zítra neexistuje. Dobře, Konre, myslím, že to stačilo. Počkej ještě chvilku. Počkejte. Přines ji večer sem. Tentokrát to nepodělej. Jdeme. Něco mu dal. Hey man, you're right? Tak co, v pohodě? V pořádku? Tak to vypadá, že máme to místo. Los Portales. Kde to je? To je malé město, jižně odsud. Nic tam není, je opuštěné, je to jen vlakové depo. Takže nás tam můžeš dovést, co? Ne, naše dohoda zněla, že vás dovedu k Marsovi, nic víc. Nečetl si to drobné písmo? Co tím El Marso myslel, když říkal, že zítra neexistuje? S každou další obětí se jejich moc zvětšuje. Poslední ceremonie na konci cyklu je učiní nepřemožitelnými. Jaké je datum první vraždy? 20. března. Před 52 dny. Jestli následují astécký cyklus, tak je poslední oběť dnes. Jestli se tam rychle nedostaneme, tak dneska někdo umře. Jdeme. Quetzalcoatl je jméno mytologické bytosti, boha starověkých Aztéků. Víme, že Quetzalcoatl byl uctíván jak v Mexiku, tak v celé Střední Americe, protože na mnoha zborcených chrámech nacházíme sochy, malby a další vyobrazení opeřeného hada. Quetzalcoatl byl aztécký hadí bůh. Šupinatý had s dlouhým zatočeným tělem, velkýma zářícíma očima a opeřenými ptačími křídly. Vypadal trochu jako drak. Myslím, že Quetzalcoatl je opeřený barevný tvor, pokud máme věřit aztéckým a majským vyobrazením. Představuje boha vzniku země, nebe a země, vládců válečníků. Je v podstatě stělesněním všech aspektů stvoření a zničení země. Protože to byl hlavní bůh, tak se ho báli. A tak měl také podobu zvířat, která nejsou k lidem zrovna vstřícná. Aztékové si byli rozhodně vědomi, že s tímhle bohem si nemají zahrávat. Los Portales, 23 hodin 8 minut. Tichá noc v Los Portales. Tohle místo je zlé. Nerozumíte tomu. Tohle město bylo vystaveno na aztéckých ruinách.
Je prokleté. Každý, kdo sem přijde, riskuje svůj život. Jen klid, Vargasi. Dej mu ten nůž, Naďo. Víš, co máš říct u dveří, že jo? Polož ten nůž, Vargasi. Klid. Nebudu spolupracovat. Vy tomu nerozumíte. Tohle zlo je větší a mocnější, než si vůbec dovedete představit. Vargasi, ustřelím ti hlavu, jestli ten nůž hned nepoložíš. Já tady neumřu. Nech ho, Elis. Cože? Je nám na nic, když nebude spolupracovat. Vargasi, dej mi tu dýku. A necháme tě jít. V pořádku? Jo, dobrý. Fajn. On byl naše vstupenka. Jsme na místě, najdeme si jiný vchod. Mám tu dýku. Jdeme. Vstup do vlakového depa, 23 hodin 42 minut. Takže jde o tohle. Dneska jedeme podle not od mexické vlády. Když bude někdo na oltáři, pokus o vraždu. Pokud někoho drží proti jeho vůli, únos. Cokoliv míň závažného je na vás. Kdyby něco, voláme posily. Můžeme jít? Můžeme. My bereme přízemí. Naděl, ty si vezmi patro. Jdeme. Quetzalcoatl podle různých pověstí Aztéky opustil. Pak se měl vrátit za 52 let. Aztékové kalendář vnímali jako cyklickou záležitost, která se opakuje. Věřili, že každých 52 let je svět v ohrožení a že tak musí vykonat zvláštní oběti, aby se svět neponořil do chaosu. Pro Aztéky život pocházel ze smrti. A toto vnímání vedlo ke vzrůstajícímu počtu obětí, majících usmířit bohy, mezi nimi i Quetzalcoatla. Tepající srdce bylo vyříznuto dýkou obvykle z obsidiánu nebo pazourku. Z těla bylo vyjmuto tlukoucí srdce a krví se pak světil oltář i schody. Vlakové depo, 23 hodin 51 minut. Můžeme? Slyšíš to? Vypadá to, že ten rituál už začal. Naďo, jsme vevnitř. Tady to vypadá čistý. Jdu dolů. Rozumím. Bože můj. Who's there? Kdo je tam? Akta Z. Odhalení. Obří létající plas s ostrými drápy a rozpětím 12 metrů. Jmenuje se Quetzalcoatlus. Ale jeho domovem nejsou mýty. Jde o potvrzený fosilní nález. Poznejte jedno z největších létajících zvířat všech dob. Texas 1971. Doktorantka geologie, pracující v Národním parku Big Bend, našla něco neuvěřitelného. Odkryla část křídla, které je považováno za důkaz existence nového druhu žijícího v období pozdní křídy v Severní Americe. S váhou téměř 100 kilogramů a rozpětím křídel 12 metrů se Quetzalcoatlus usadil pevně na prvním místě velikosti mezi pterosaury. Pro jeho obří velikost a nápadnou podobu ho vědci nazvali pobájným aztéckém létajícím hadovi Quetzalcoatl. Oh, bože můj. Who's there? Kdo je tam?
máme společnost. Vypadá mile. Zkusíme ho obejít. Naďo, vidíš něco? Naďo, hlas se. Konec. Nehlásí se mi. Bože můj, Conre. Dostali Santovou. Ne, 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 prosím. Ne. Prosím, bože, ne. Ne. Co teď? Jdeme. Pozor. Jdem. Bože. Co se stalo? To nevím. Ale vypadá to, že nikdo nepřežil. To je Marso. Lidé už ohlásili výskyt tvorů podobných drakům na několika různých místech. Je zajímavé, že létající had se objevuje i v mexickém folkloru. Je součástí různých pověstí. A lidé ho dokonce viní z útoků na dobytek. Někteří lidé si myslí, že Quetzalcoatl může být tvor z prehistorie. Víme, že existovalo hodně obřích ptáků a mezi nimi jeden opravdu velký jménem Teratorn. Ten byl hodně podobný kondoru velkému, akorát měl ještě větší rozpětí křídel. Ve střední a jižní Americe žije mnoho druhů kondorů. Ale kdyby jeden z teratornů přežil, pokud by se nějak vyhnul vyhynutí, byl by rozhodně výjimečný i vůči nim. A kdyby takový relikt prehistorické doby opravdu žil, pak je snadno pochopitelné, že z něj udělali boha. Myslím, že ač to bylo cokoliv, tak to bylo víc, než tihle chlapíci chtěli. Kde je Naďa? Ach bože, Naďo. Bože. Bože. Sakra. Co to je? Co je to? Nic v týpně nevidím. Odkud to přichází? Conre? Elis, musíme najít kryt. Za mnou, pohyb. Už jsi někdy něco takového viděl? Ne. Pomoc, pomoc. Jsme ve vlakovém depu Los Portales. Jsme v nouzi. Haló. Jsme v nouzi. Sakra. Nic. Zkus noční vidění. Máš něco? Nic. Fajn. Bože můj. Nevím, co to je, ale je to obří. Kde? Na 12 hodinách. Pozor!
Kde to je? Nevím. Dobře. Musíme se dostat k oltáři a získat tu dýku. A na co sakra? Ta dýka jsem tu věc nějak přivolala a taky snad dokáže i nějak dostat pryč. Elis, nemyslím, že... Chceš se tu se mnou hádat nebo se dostat pryč? Kryj mě. Rozumím. No tak. Ať je to, co je to, tak to umí hrát na schovku. Jsme tu a čekáme na tebe. Ahoj! Za tebou! Udělej to teď! Co to bylo za tvora, na nějž členové týmu Enigma narazili a co se s ním stalo, zůstává záhadou. Vlakové depo v Los Portales nechala mexická vláda spálit a žádné důkazy kromě lidských ostatků se nenašly. Lucas Marso byl posmrtně usvědčen ze všech zločinů spojených s kultem, včetně vraždy doktorky Nadi Santové. Agenti Noel Conner a Alice Mooneyová přežili bez vážnějších zranění. Není pochyb o tom, že Quetzalcoatl a další bohové z aztécké mytologie zůstanou součástí kulturní tradice Severní Ameriky. Skutečná otázka je, žijí mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2013 vyrobila CER21 společnost s ručením omezeným.